Jak se nám žije v čase koronaviru? Dobře. A jsem hrozně ráda, že to můžu říct, i když třeba některý dny jsou nároční, a to je všude, že jo? Tak je to dobrý. A myslím, že tahle doba je fajn pro lidi, kteří mají rodinu, že si uvědomí svoje štěstí naplno, protože kolikrát v tom běžném jako denním režimu si člověk ani neuvědomuje, jak je skvělý, že má rodinu. A že pak, když přijde nějaký takovýhle průšvih, dostala jsem klackem od nějakého klacka. No, ano, je skvělý mít rodinu, dokonce i hlavně v čase koronaviru. Nech toho, Vašiku. No, a zase naopak to může být dost smutný, když člověk tu rodinu nemá. No, takže díky bohu jsme na to čtyři a nejen čtyři, ještě máme babičky a tetičky a tak se všema se můžeme volat a tak to jde. No, jak vypadá náš den? Tak každý den je vesměs stejný, ale vlastně není, jo, protože některý den mám pocit, že všechno perfektně zvládám a že nás nemohlo potkat větší štěstí než koronavirus, který nás přikotvil doma, na zahradě, nejsme rozlítaný, žádný pseudopovinnosti, který si na sebe člověk furt vymýšlí, když může. No, ale pak jsou zase naopak dny, kdy mám pocit, že totálně skolabuju, že doma bordel, že to nestíhám, všechno to učení s dětma, Vašík nás nenechá se třeba v klidu učit, zrovna když bychom my měli na to chuť, pak zase na to nemáme chuť. No, takže každý den je jiný, ale jde to, nějak to dáváme, no museli jsme si najít nějaký režim. To bylo asi nejtěžší, protože první dny to tak bylo takový, tak budeme spát, jak se nám bude chtít a začneme se učit třeba až v 10, 11, no, tak to jak bude. A pak jsme samozřejmě nic nestíhali, jo. Takže teď už jsme si zavedli nějaký režim, viď, Lidu, že se ráno vstane, já je nechám vstát si, jak oni chtějí. A no, musíme točit, co oni mi tady dělají. To je prostě, ano, takhle vypadá můj den. Snažím se něco dělat, na něco se soustředit. A většinou, když oni tuhle chvíli odhalej, že jsem zrovna v tomhle režimu, tak už jsou tam oba, jo, potvory jedny. Tak jakmile tuhle chvíli odhalej, tak mi zmařej. Takže já jsem se bohužel musela zase teďko vrátit k režimu večerní práce. To znamená, že chodím spát až kolem 12. A to je úplně jedno, že pak stanu v 8. To prostě mě to nestačí. To vlastně není můj režim, který by mi byl příjemný. Já potřebuju jít spát nejpozději 10, stát 6 a pak funguju. No, takže tohle to mě asi nejvíc vadí. Ta tříštivá pozornost, ale jinak zase my jsme pořád na zahradě. Každý den si uvaříme dobré jídlo, dobrý obídek, večeři. Manžel je doma, takže ty dobrý jídla, jako z mýho pohledu, dobrý, jí s náma, jo? Tak to jsem šťastná, že všechna ta moje snaha jako je zúročená, že se nestravuje někde v nějakých restauracích a tak. A no, nevím, no, pořád uklízím, to asi všude teď asi ve všech rodinách a nechodíme skoro ven vůbec, teda vlastně akorát jsme na zahradě, nějaký výlet třeba do lesa, nechodíme nakupovat, to je docela zajímavý, kolik času člověk ušetří, kolik blbostí nekoupí, když prostě musí být, nebo když jako nechce zbytečně chodit nakupovat. Takže asi myslím, že jsme docela dost ušetřili teďko za poslední dobu. Jednak právě za to manželový dojíždění do práce, jednak za ty školní obědy nebo nějaký takový svačinky. Hele, děti, já to potřebuju dotočit. Dobře, tak pokračování příště. No, tak raduju se z toho, že mám doma muže. Že si spolu můžeme dát jako rodina v oběd, večeři, protože to dřív jako... Tak tato samozřejmost u nás nebyla samozřejmost. Na obědy byl samozřejmě pryč. To všichni vlastně. Benda ve školce, Vítka ve škole. Já jsem se tak nějak odbyla, že jo. A večeře tu jsem většinou taky stíhla jenom s dětma, protože Kubova cesta z práce je prostě dlouhá, no. Takže přijížděl dost pozdě a dost času se nám na něj nechtělo čekat. Takže z toho se fakt raduju. Taková maličkost, ale jo. Raduju se z toho, že mám letos ve výborném stavu zahradu, protože jsme tady pořád teď konc. A raduju se i z toho, že ty děti to ještě pořád baví. My se v podstatě jezdíme každý den, maximálně obden.
Pětkrát týdně jsme tady určitě a tady není žádný hřiště, tady nejsou žádný skluzavky, žádný trampolíny, nic. To je jenom záhony, okrasná zahrada, potůček, stavba, ale vlastně to jako pro ně obrovský ráj a oni se tady zabaví. Jo, je super, že jsou dva, takže raduju se z toho, že mám dvě děti, že nemám jedináčka, protože v tuhle chvíli by mi ho bylo asi hodně, hodně líto. No a možná se raduju i z toho, že jsou jenom dva, protože oni někdy docela jako vydají za dost. Takže může to být v těch rodinách, kde je dětí ještě víc, asi docela teď konc jako bugra pro tu ženskou fakt jako mazec. No. Z čeho se ještě raduju? No z té zahrady, že se tady zabaví, že se to tady líbí, že to tady zvládám, že to vypadá na snad hezký rok, no, co se týče zahrádkaření teda samozřejmě. Čeho se bojím, to je právě to, že nevím, jaký to nakonec ve výsledku bude. No, už teď je sucho a to se bavíme jenom o tom zahrádkářském. Vůbec nechci myslet na koronavirus a tyhle věci, to si nechci připouštět, tyhle ty obavy. Sledovala jsem zpravodajství první tři dny jakože hodně. Pak jsem si řekla, že to sledovat nebudu, že chci mít přehled o tom, co se děje, dobře, tak na to mi stačí jednou denně si zapnout nebo přečíst si nějaký zprávy, zapnout si internet, ale jednou denně a víc ne. Manžel ten to sleduje víc, aby byl tak nějak jako všeobecně víc v obraze, ale mě akorát na mě z toho šla depka, takže nevím, nechci to sledovat, nechci se toho bát a... Snažím se budovat si ten život teďko takovej, jaký bych ho chtěla mít, kdy jindy než teď. A nebát se mu. My se těšíme, až tady budeme bydlet. No to se strašně těšíme, vážně, on se úplně za jeden nebo za dva minut. Za dva měsíce. Já se těším, až tady budeme bydlet. Já se taky těším, že tady budeme bydlet. Já se taky těším, až tady budeme bydlet. Budu mít záhony přímo před domem. A hlavně uvidíme tatínka, který je tady pořád. Jako jo. Vy těšíš se, že mu budeš se vším pomáhat, že jo? Jo, že táta tě všechno naučí v dílně a táta je šikovný, on tenhle baráček postavil celý sám, takže on tě to tak jednou naučí. Až budeš ti vašiku své ženě, tak jednou postavíš i dům s ním. Co je novýho od vydání knížky? Asi nic. Ale to je jako dobrá zpráva, že nic. Žádný zprávy, dobrý zprávy, to vždycky říkal opa a měl asi pravdu, no. Ten vždycky, když nám volal, tak ho zajímala jenom jediná věc, jestli žijem, a když jsme řekli, že ho tak zavěsil. Takže žijem. Ještě nebydlíme, tahle dobrá zpráva ještě nepřišla, ale je to na dobrý cestě. Vlastně zapomněla jsem jednu důležitou novou věc říct, že bude ta moje první knížka Sláma v botách, jak je vyprodaná, tak děláme online vydání e-book. A píšu ještě třetí knížku, ale to je úplně v plenkách, takže to bych možná ani neměla říkat. No jasně, že se nám teď ta potravinová soběstačnost hodně osvědčuje, protože nemusíme kvůli všemu chodit do obchodů, jako musíme chodit si kupovat jídlo, ale takový ty věci jako cibule, česnek, brambory, vlastně veškerá zelenina, tak to máme. Mám marmelády, mám všechny možné kompoty. Ježíš, prostě pořád ještě ve sklepě, v mrazáku je spousta jídla, jo? Takže jako jo, je to dobrý. A právě v tom mém pojetí, asi to není o tom, nebo nemyslím si, že někdy docílím toho, že bych opravdu nemusela jít už vůbec nic do obchodu koupit, že bych měla všechno. To bych musela mít tu zahradu ještě větší a obávám se asi už i nějakou třeba techniku na to, jo? Nebo se tomu opravdu věnovat na plný úvazek od rána do večera. A to nedělám a ani to není můj cíl. Takže můj cíl je mít toho co nejvíc, abych to zvládala tak, že mě to ještě bude bavit. Zahrada, aby to nebylo z musu, ale aby to bylo z radostí. Ale ono se ku podivu i s tou radostí dá hodně vypěstovat, takže proto jako ty záhonky nemám úplně, než se to bude nějak vidět. Nejsou jako malinký a tohle to už uživí jako, no, tu naši čtyřčlennou rodinu už značnou část roku prostě s tímhle s tím jsem schopná uživit.
Tak a co je mým cílem? Ježiš, co jsem tomu ještě chtěla říct? No. Malej uželík. A samozřejmě další věc je teda, že nekupuju takový ty banány nějaký a anasy a... Ježiš, já už ani neznám názvy těchto tropických ovocí, protože to nekupujem. Jo, mandarinky a pomeranče a tak. Tak to prostě nekupujem. Ano, na Vánoce propagačně jeden kousek třeba, jo, na osobu, na naši rodinu, tak jako, aby děti věděli, jak chutná pomeranč, aby věděli, co to je mandarinka. Ale vím, že bez toho dokážeme žít a mým cílem je mít tak pestrou a bohatou úrodu, abych se bez tohohle obešla a přitom jsem nejedla pořád to též. A zjišťuju, že to jde, že toho je strašně moc různých receptů, i třeba jako ne tak častý obvyklý zeleniny a různý klíčky a tak, takže fakt to jde a člověk hodně ušetří a do toho obchodu nemusí. No, s těma komunitama je to teďkonc špatný. Tak já chodím zpívat se sborem, to je sbor seniorů. Nepřipadá v úvahu, že bychom se teď scházeli. Semínkovnu jsme taky vlastně museli akce, co byly naplánovaný a to by krásně, jsem se těšila, ale museli jsme to zrušit, protože zase na naše akce semínkovny chodí jak ty mladí, tak ale i ta starší generace. A jako vezměte si na svědomí, že se tam nějaký staroušek nakazí, jo? Že se půjčí nějaký semínko a prostě, no, takže to jsme všechno utli. Po tomhle tom se mi stejská hodně, no, ale zase jsou třeba jiné akce, kterých jsem se účastnila z takového nějakých skoro až jako z povinnosti, že bych tam měla být, že bych, jo, nebo to třeba pořádali kamarádi, chtěla se mi podpořit tím, že tam přijdu, věděla jsem, že jim na té akci záleží a chtějí jako investovali do toho spoustu svého času, tak jsem třeba šla, ale tak to jsem ráda, že třeba teďka nemusím, jako jo. No, ale těším se, že se to zase oživí, ten život, protože ono je fajn být teďkon chvilku jenom s tou rodinou, konečně se jako fakt užijeme úplně maximálně, ale myslím si, že ještě to trvá 3-4 měsíce, rok, tak nám začne slušně jako hrabat z toho, ty lidi nám chybějí. A jo, a jsem ráda, že ty komunity máme utvořený už z minula, protože zase na druhou stranu teďkon právě je takový to období, kdy z toho taky těžíme, jo? Takže lidi vědí, že já mám kvásek, obracej se na mě. Já jsem to konec konců vlastně i dala veřejně vědět přes Facebook, že množím a že kdo bude chtít, tak ho dostane. Máme takový různý jako výměný obchody s kamarádkama, že třeba já vím o místě s medvědím česnekem, mám auto, tak tam můžu zajet a naberu pro nás všechny. A zase kamarádka má na své zahradě břízu, takže zase já jsem nemusela schánět a vrtat břízu na březovou šťávu a prostě jsme si to vyměnili. Jo? Tak z tohohle teďko těžíme, že už máme prostě tyhle, že nemusí 10 lidí jet do lesa na česnek a nemusí 10 lidí vrtat strom kvůli březový míze. A tak, takže takhle to funguje, to je dobrý. A no, a stejská se mi po těch kamarádech, to je jasný, no, že prostě zase si uděláme oheň na zahradě a děti se tak nějak jako zabavějí ve velký partě. A tak, no. Teďko večer, když jsme se vrátili domů, do Tchánova domu, kde teď konc už nějakým rokem provizorně bydlíme, tak si uvědomu, že jsem zapomněla říct, že nejdůležitější pro mě teď konc je to, že nám funguje ta rodinná komunita, že si navzájem pomáháme. Kdy já bych byla bez svého táty na zahradě, nevím. Půlka našeho domu by taky nestála bez toho, že tam pomohl Kubovi můj taťka a jeho taťka, taky mu hrozně moc pomáhá. Moje mamka hlídá. Takže tohle z toho období, ve kterém my jsme teď konc koronavirový, toto jenom ještě zvýrazňuje, ale už předtím mi docházelo a dochází pořád, že je pro nás strašně důležitý, že na to nejsme jenom my čtyři, já, Kuba a děti, ale že prostě máme ještě ty další pilíře v našem životě a to je ta širší rodina. No, tak děti jsou 24 hodin denně doma, nejen děti, manžel, že? Situace, kterou neznám. Jo,
Musí se zapojit, samozřejmě. Musí se zapojit do domácích prací, jako oni už nejsou tak maličký, aby to nešlo. Na druhou stranu ani nejsou ještě tak velký, abych jim mohla naložit, jako třeba, že by jim řekla, jděte sami uvařit oběd, pak po sobě všechno umejte. Jo, mohli byste taky třeba umejit okna, jo. Tak to samozřejmě ne. Ale takový nějaký drobnější věci můžu svěřit, jo. Tak třeba mají rádi nanuky, oka, udělejte si je. Konec konců, když je to jenom o tom, že se smíchá marmeláda, já nevím, tvaroch, smetana, nalézt to do formiček. Tohle už zvládnou, udělali si je. Dokonce jsem je pak odnutila potom to po sobě v té kuchyni umejt, jo? Aspoň třeba nějaké drobečky ze stolu, to zvládají. Takže to musí dělat. Každý den mají nějakou takovouhle povinnost uklidit si hračky hlavně, samozřejmě taky, jo, pokojíčky, převlít si peřiny, to už Lidka, ona bude mít skoro 8 let, tak to už jsem prostě řekla, že to už si musí dělat sama. No, teď je otázka, jak moc toho mám naložit manželovi, že? Který prostě jsem si říkala, bude víc teď doma, odpadne to dojíždění do té práce a zase zpátky, tak mohl bych třeba si trošku zapojit, ale... On mi zrovna teďka tvrdí, že to má do té práce strašně moc, no, tak nevím, uvidíme. K tomu manželovi, tak jak jsem říkala, o té pomoci domácnosti, tak on mi opravdu doma s ničím nepomáhá, ale na druhou stranu já jemu vůbec nijak nepomáhám na stavbě. Tak jako je domácnost celá jenom na mě, tak ta stavba je zase celá jenom na něm. Nechtěla bych si to s ním vyměnit ani za nic. A už tady dělá ten barák své pomocně asi vlastně pátou sezónu. Jo, už se budem skoro stěhovat, ale nějakých 5 let po sobě nejvíce víkend, jinak než v montérkách tady. Tohle je jeho životní dílo, no, takže... A to jde, přátel. No, to dám trošku vidět, nevím. Takže za to já mu strašně jako děkuju, že tohle pro nás dělá a je to výmluva nebo omluvenka, nebo jak bych to nazvala prostě, na to, že nemusí doma nic jiného dělat. No až to skončí, bude to jiná. Děti mají skoro 4 a skoro 8, takže na zahradě mi ještě pořád nejvíc pomůžou tím, že tam mě nechají pracovat. Jo, to je jejich největší pomoc. Ale je pravda, že Lidka už má, a to už má asi 3. nebo 4. rok po sobě, svůj vlastní záhoneček, kde si tak jako vždycky naseje, úplně snaží se to tam mít co nejpestřejší, co nejvíc a stará se o to. A jo, jako má tam sklizeň, takže, ale to má v dobrém stavu, to musím říct. Je, i na jejím záhonu je vidět, že koronavirus, že netráví ten čas ve škole, pak v družině, pak na kroužcích a že vlastně si, že může každý den vidět, jaký jsou na tom záhonku změny a to je neskutečně motivující pro ní. Takže už tam má špenát, už ji tam leze, řetkvičky tam lezou, hrášek, měštěné, ona to má pod tou textílí bílou, takže to má rychlejší, to je vždycky jako to urychle tu sklizeň. No, tak o to se stará Vašik, ten taky jako si něco nasel, ale to je zatím ještě taková legrace. A pomáhají mi, no. Prostě přijdou oni, když jsme totiž na té zahradě lidovi, když jsme na té zahradě celý den, tak ona je to jako nuda se tady jen tak bimca. Tak občas přijdou a zeptají se, a nechci tady ty cibule pomoct zasadit, vy? Tak jsme zasadili spolu cibule. Tak už víte, jako ví, jak na to. Ne? No. Dokonce jsme natočili nějaký výukový video pro spolužáky do školy, že jo, v rámci nějakého školního projektu, co mají. Když se to chcete podívat, tak to bude, tak to najdete na... Na internetu. Jo, dáme to na internet. Na Facebooku. Jo, chtěla bys to dát na Facebook. Učím louny, modlit se, učíme se doma. Ano, to je název té školní vaší skupiny. Takže tam, tam jsme to dali. Nápady a najdete to tam taky. Dobře, a mohli bychom to teda možná dát i... pro diváky tady toho mýho videa, jo? Tak jo. Tak fajn, tak dobrý, tak se naučíte pěstovat cibuli s naší Liduškou letos. No, já jdu teď na svůj záhon, pojďme se na to podívat. Dám se na to podívat teda. Lidka nedala, než že vám musí teda ten, jak vlastně ten její záhonek vypadá, ukázat. Pořád tady probíhá všude stavba, jo, takže je to pořád takový provizorní ta zahrada. Tahle ta bílá textilie, kterou tady mám, Tak máme ji tam připevněnou takovými, no prostě kameny, cihlami, jakkoliv. Ideální je dát tam nějakou lať teda, jo, kterou by se to zatížilo. To je pak rychlejší manipulace a i se ta textilie pak tak nepoškozuje. Kámen to může roztrhnout, což se nám taky stalo, že jo. Tak a tady chceš ukázat, že tam máš už, že je tady raší špenátek. A poznáš, co to, no počkat, co to je? Co ti to tam rostlo?
Ha, zkouším si tě, vej. Co jsme to říkali? Nevzpomeneš si? Česnek. No, česnek. A tady se strká? Přímo u tebe. Tohle? No, co to bude? Hrášky. Hrášek. A ještě tady jsme říkali, to jsem už říkala, a pak tady ještě... Řetkvičky. Já to nemůžu teď trefit tady. Jo, tak tady se zase strká řadek řetkviček. A ještě tam máš zase tý mrkvičky, viď, pokud jo, vím. A chci vám ukázat... A pak tamhle jak... ještě v té další jo. Části máš co? Sazenice. Aha, sazenice čeho zase, Liduško? Jestli... Brokolice jsme tam dávali, ale nejen brokolice. Teď to má takovej mix namíchaný, viď. Takže co jsme tam dávali ještě? Růžičkou kapustu a... Moč. Květák taky, ne? Určitě je tam květák. Nevím, jsem si jistá. No, já jsem si jistá. A tady máš ještě řádek. A uskoro... Tam je cibule. A uskoro posledního videa, nebo u posledního videa, uvidíte, co mi z toho všechno vzniklo. Dobře, tak natočíme zase třeba za měsíc, jak to tady vypadá, jo? No, tak jo. Pa, pa. Ovčiť. Škoda, že nemůžu nahrát, jak ty děti tady běhají na hatu. No nemůžu. Ledo, nemůžu to natočit. Jo, tak tohle jste prostě na tom koronaviru krásný. Rodina spolu. Hlebne se od rána večera. Mě už toho občas sice hrabe, občas na ně tady zvu, ale myslím, že to v životě nezapomenu. Tohle je to krásné. Tohle chlap, když nepracuje, tak hraje na kytaru. Nic jinýho nezná v životě. Když husínám, tak neumírám. Život je takovej, neplakej, život je takovej. A dětičky, dobrou noc, dobrou noc. Tatínek dohrál, maminka dospívala, dobrou noc.